Dobré ráno, bratři a sestry. Vítejte po druhé v posádce Hranice. Máme tady měsíc květen, což pro nás vojáky znamená, že nás čeká přezkoušení z fyzické zdatnosti. Zase budeme běhat. Tady vidíte za mnou ovál, na kterém taky běháme. A budeme běhat. Říká se, že kdo neběhá, ten nežije. A není to jednoduché zvládnout, uběhnout to, co máme uběhnout. Možná na začátku se to zdá, že to člověk zvládne, ale říct si v polovině, že to doběhnu, že to zvládnu, to už tak jednoduché zase není. Obraz běhání a běhu můžeme nalézt i v Bibli. Například apoštol Pavel v epištole Filipským píše toto. Nemyslím si, že bych již byl u cíle, anebo již dosáhl dokonalosti. Běžím však, abych se jí zmocnil, protože mne se zmocnil Kristus Ježíš. Bratři, já nemám za to, že jsem již u cíle. Jen to mohu říct. Zapomínaje na to, co je za mnou, upřen k tomu, co je přede mnou, běžím k cíli, abych získal nebeskou cenu. Již je Boží povolání v Kristu Ježíši. Krásný a zajímavý text. Pro mě je velmi zajímavé to, že tady apoštol Pavel dvakrát hovoří o tom, že si nemyslí, že by už byl u cíle. A je to apoštol Pavel. Máme jeho spisy v Novém zákoně, máme jeho dopisy. A on je schopen říct, ještě nejsem tím, kým bych měl být. Mimochodem je to text z epištoly Filipským, 3. kapitola od 12. do 14. verše. Co si z toho tedy můžeme vzít? Měli bychom se taky otevřeně na sebe podívat a říct si, nejsme tím, kým bychom měli být. Ale to nevadí, protože je tady ten druhý protipol, o kterém také hovoří apoštol Pavel, a to je to, že se snaží, že běží, že jde dál. A to si vezmeme i do dnešního dne. Tedy to, že si uvědomíme, že nejsme ještě v cíli, ale také to, že se snažíme. Naším cílem je Ježíš Kristus. Jít za ním. Přeji vám krásný, požehnaný den. A pokud budete dneska třeba běhat, ať se vám daří.